Je to skladba, která se jmenuje Dovolíš mi lhát, a ta nepochází z mé hlavy, protože teď napsal někdo jiný, kromě těch ostatních, které píšu já. A vlastně celá ta skladba pochází od kapely Tenebra, které jsem předtím zpívala, tady kytarista hrál na kytaru, basák na basu chvíli, takže jsme si to takhle převzali, aby jsme vám občas mohli dát přídavek, když budete chtít. Já doufám, že zas někdy naslyšenou a viděnou.